Sandra Tomajdesová byla jedinou českou účastnicí, která postoupila do rozeskakování Grand Prix v Bratislavě. Tak v první řadě gratulace k tomu úspěchu. Jak bys popsala ten základní parkour? Děkuji moc. Tak bylo to docela velké, bylo to technické, takže na 155 pěkný parkour. Popiš nám tedy ten parkour tvým pohledem od jedničky až do posledního skoku. Ono to někdy bylo doslova napínavé a to sportovní štěstí přece jenom i v závěru parkouru muselo držet při tobě. No určitě. První půlku parkouru bych řekla, že jsem ho dozdělala dobře. Do trojskoku už jsem cítila, že kobylka trošku přestává moc. Na Bčku jsem měla velký štěstí. A pak, pak jsem si říkala, hlavně nepřijď moc k, k té dvanáctce blízko, tak mi tam zbylo tolik místa, že to bylo další štěstí. No nicméně teda postoupit do rozeskakování takto náročné soutěže, to je opravdu velký úspěch. Jak hodně zafungovala nervozita před rozeskakováním? Tak já už jsem si rozeskakování šla hlavně užít. Já jsem se snažila moc už nemyslet na nějaké umístění, ale hlavně abych si to užila a tam se mi nepovedl jeden nájezd, takže jsem si to užila i s chybama. No a celkové dojmy z tohoto mezinárodního mítingu? Tak pro mě to byl velký zážitek vůbec tady být a zažít takovouhle atmosféru, to bylo nepopsatelné. Pro pořadatele to byla velká premiéra, co se týče tohoto místa a dějištěm byl Národní fotbalový stadion, což je velmi netradiční. Jak se tedy s tou svojí roli popasovali? Já si myslím, že dělali všechno pro to, aby se jim to povedlo. Kdyby jim trošku přálo počasí, bylo by to ještě lepší, ale snažili se dělat maximum pro koně i pro nás. To počasí bylo opravdu velkou zkouškou a, zkouškou a přineslo několik extrémních situací. I v průběhu velké ceny, jak vaše výkony to ovlivnilo nebo vyhnuli s vám ty přívalové srážky? Tak já jsem naštěstí startovala před tím přívalovým deštěm a už jsem zašla do stáje, když začal, takže mě se to krásně vyhlo a pak už to bylo na rozeskakování zase vyschlé, takže úplně v pohodě. A nejvíc krizová situace nastala ve čtvrtek, jak vy jste to prožívali, protože voda se navalela, tak říkajíc, do všech stájí. No, to bylo trošku horší, tady jsme koukali, jak se nám to valí stájí dolů a koně stály v mokru a snažili jsme se s tím popasovat, co nejvíc to šlo. No ale ty celkové dojmy tedy z Bratislavy si budete odvážet také? Nádherné. Takže příští rok znova? Uvidíme, jestli budu nominovaná. Jaké jsou další plány pro sezonu 2023? Tak tímto se to trošku mění, protože jsem chtěla jít na velkou cenu do Zduchovic, což asi nepojedu. A pak už mě čeká nějaká Itálie a mistrovství. Tak přejmě, co se dál daří. Děkuji moc.